Takže ahoj, ahoj lidi. Já vás vítám u dalšího takového live videa, zase u dalšího tutoriálu. Tentokrát to teda bude zase z Vietconga Force a je to teda jak nainstalovat Strike Force a taky i teda Rising Sun. Rising Sun, tak. OK, takže teď teda Strike Force. Jestli teda nám flešku, transet. Pak tady máme někde tady. Pak si tady nakliknu teda Strike Force, něco najdu tady Strike Force Beta. Tak, a mám tady teda ten patcher, musíte si stáhnout, když to bude stáhovat, protože to jinak se nám nejde, original to nevyšlo nic. Když se teda musíte stáhnout, asi to jenom ty 4 soubory, aby to byl tady ten patch CBF a pak patcher CBF taky. A patcher, že normálně je ta instalace a readme. No tak, ale není potřeba, to je jedno. Tak a to tady je zase mám takhle už nainstalovaný. To kdyby náhodou zase, jsem si to dělal třeba na tu Windows 7, ale to ne, to teďka jedno. Takže máme na celém patch, jenom tady instalace snažší než u Racing, teda u toho Red Downu. Tak, takže vidíte tady, ta instalace je podobná, no, tady jenom Strike Force, jo. Takže stačí dát jenom Next, Edgery, Next, no, teda to zase chceme dát na plochu a takhle, no. Next, Vietcong a install. Já to teďka install nebudu, protože jsem se to už včera odinstaloval, protože mě to nějak nebaví. Tak a jinak teda, to tím necháme tady, tím se tam zapnu, jo vlastně. Dáme tam teďka jenom, tam kdo má Vietcong, já ukážu vám jenom. Mohli to ještě vypnu, Counter Strike. Dobrý. Tak, takže. Vietcong, tak. A to se vlastně říká minule, že tady v tom Undone se to vlastně objeví. Tak tím byste měl objevit i ten Racing Sun, jen se na teďka tady to tam zapnu. Tak. Dobrý. Tak počkáme, jestli tam to načte. A pak... Půjdeme na to, no. O toho instalace taky celkem snadná. A já si teda na to instalace zase taky asi nebudu, protože... Myslím, že jsem měl problémy takový, že jsem to měl v angličtině všechno a pak se to nešlo nějak vymazat, takže proto, když tak, to nebo nic, ale že si ještě to mluvám. Tak, když tady vidíte Racing Sun. Aha, když by se nám to teda načetlo. No vím. Zase tady vlastně potřeba si ta instalace, která zabere, jak vidíte, no nevidíte, prostě 288 MB, to 2005, to už jsem taky na to dělal let's play, když tak si budete do mých starších videí. A na to, tak, teď si tady ukazujete, ten, vidíte, tady ten ZFS Control. A na tady, že tady jsou nějaký ty, co to opravdu za bugy, přeště důležité, to jsem psal já. Warning, no, varování jakého blbosti, takže to tady nicka číst nebudeme. Takže vidíte, jak jsem si koupil nový skorečko. No, spíš. To mám počíně od kámoše, je to taky nový, no, vlastně jakoby minulý číslo, to je jedno, takže tady tu hru je ten Splitted Cell Double Agent, to brzy budu nahrávat, možná je ten Star Wars. Otr, 2. Vlastně to znamená něco, no takhle to je. Kings on Republic. Dvojka, to je z roku 2005, myslím, a Splitted Cell ten Double Agent je 2006. Jedno. Tak, tady to už snad bude brzy dělný. Tady to právě vždycky trvá dlouho. No a víte, rozhovor s Minecraftákem. Na skorečku. Ale... To trvá nějakou dlouho. Vždycky to trvalo chvilku. No, chvilku úplně ne. Ale dobré. Je to teda zase pro toho Lego mistra, který už po mně chtěl minule ten tutoriál na Red Down. To je i Counter Strike, který mám ještě zapnutý, jenom nevadí. No, já ho radši vypnu. Aha, mě se to dneska zaplo. Takže já to rychle ukončím. Counter Strike teďka nebudeme hrát. Ano, ukončit hru. Je to teda zase tam sto ten Counter Strike, který jsem taky nahrával, to je ten stej kotelný. No, jsem to načte, ten Vietcong Racing Sun. A jo, už to načetlo. Tak já. A dobrý, tak máme tady tu instalaci.
Vidíte, to je ta horová hudba z Vietcongu. Takže dáme next normálně. Vidíte, tady je takhle pejsk, takový menu dobrý, instalační, takový tady to, ty obrázky tam jsou dobrý. Už začíná teda next. Accept. Udáte si to, kam to chcete, třeba je to Vietcong, no. Next. Tady, že to chcete dát na plochu. Teď jste do všech těch účtů. Jo, dobrý. Chcete dát do všech účtů, no a pak stačí dát teda jenom install. Takhle vidíte, takhle se vám to bude instalovat, tady jde a instalace zdrlí. Tak vidíte, instalace bude celkem rychlá. A já to teda teďka zruším, existuje to tak. Takže doufám, že to s tím videem pomohl. To je hlavně topě Legomistr. A to je teda asi vše, no. Toto je já vlastně, jak nainstalovat Strike Force a Racing, ano. Takže teda, asi čau, no. A vážně, tohle už čet, co zrovna nikdy nebudu dělat. Víš, to sakra, já to ještě nejdu do prdele.